si pomalečku prokousávám vánočními dárky. Jeden z nich je Děkuju, Lucí. A tak jsem vám chtěla přečíst úryvek, protože je to docela zajímavá knížka, byť nejsem nějak daleko, asi v 1/4. Ale stojí to za to, tak si chviličku poslechněte. Jsme někde v roce 1926 až 1940. Běla. Sníh padal celou noc. Je brzy ráno. Hvězdy už stačily vyblednout. Nad lesem se houpe měsíc. U sousedů chraplavě kokrhá kohout. Běla v noční košile, přes kterou si přehodila svetr, postává v zahradě. Po chvíli dojde k plotu, odtáhne uvolněnou plaňku a rozběhne se k lesu. Do sněhové pokrývky si ještě nestihla obtisknout kopítka srnek. Běleny stopy jsou tu první a jsou skoro neviditelné. Ve svých 8 letech je tak lahoučka, že vrstvu sněhu nepromáčkne. Běla utíká s rozpaženýma rukama a cítí, jak se jí plíce plní čerstvým vzduchem. Šťastně zakřičí. Bílá pokrývka její hlas tlumí a větve smrků se zachvějí, když se o ně otře, takže jí sníh v jemné spršce napadá za krk. V lese si Běla lehne na zem. Dívá se do výřezu oblohy, rámované korunami borovic, a teprve, když je promočená skrz na skrz, vstane a vydá se zpět. Tiše vklouzne do kuchyně, kde se matka právě probouzí z opileckého snu. Mžourá a zmateně hledá ruku svého zemřelého muže. Na podlaze vedle postele nahmatá láhev, je v ní pár posledních kapek a Johana si je nechá stéct na jazyk, který pak otře o patro. Vychutnává si, jak alkohol přechází do krve a aspoň na krátký okamžik je šťastná. Johana začala pít krátce po porodu. Pije všechno, co jí přijde pod ruku. Víno, slivovici, rum a anýzovku. Nepohrdne ničím, v čem je kapka alkoholu. Téměř oslepla, když před rokem vypila lahvičku dezinfekce, kterou její matka čistí při porodech rány. Nejdřív si vydělávala jako uklízečka v lepších domácnostech, jenomže svým zákazníkům pravidelně vyprazňovala láhve, proto si musela najít jinou práci. Teď si nosí domů prádlo, které úlické prádelny odmítají, a drhne z něj krev, zvratky a stolici. Navíc dostává malou penzi po Matějovi. Od jeho smrti ve francouzských zákopech žijí s Bělou v Boženině domku. Poloprázdné láhve stojí všude podél zdí. Když Johana Bělu kojila, Božena jí zakázala pít a Johana si ten samý den zavázala prsa, aby se mléka zbavila. Božena potom musela celý rok platit kojnou. Po oslavě 8. narozenin Božena zapíše Bělu na přípravu k prvnímu svatému přijímání. Společně s ní chodí na faru ještě 3 dívky a několik chlapců. Úlický kněz má kulatý obličej a blahobytné břicho. Běla ho nemá ráda. Sálá z něj falešný pocit bezpečí. Během výuky se dává na okraj židle a nedokáže otrhnout pohled od jeho rtů, které jsou tak světlé, že se skoro ztrácejí v okolní kůži. Zarputile odmítá odpovídat na farářovy dotazy, nedokáže vyjmenovat apoštoly ani Ježíšova blahoslavenství a tím přitáhne jeho pozornost. Páter je přesvědčený, že tam, kde je neposlušnost, musí být také pokárání. Nespouští z Běly oči a škodolibě ji týrá otázkami. Za kolik stříbrných prodal Jidáš našeho pána? Ptá se a Běla mlčí. I kdyby to věděla, neodpoví. Velebníček je jí protivný a je jí jasné, že od něj nemůže čekat nic dobrého. Kněz se na ní obrací jen proto, aby ji podráždil a pozlobil.
Brzy na faře začne nechávat o něco déle než ostatní, aby se tvoje hlavička otevřela. Usmívá se a nutí ji nahlas předčítat životopisy svatých. Máš krásné jméno. Stiskne jí jednou před loktí. Víš, co znamená? Běla se na něj beze slova zadívá. Farář sedí těsně vedle ní a dýchá jí na krk. Neposkvrněná, odpoví si sám. Nebo taky čistá. Purissima. Mrkne na ní. Jsi čistá? Běla mlčí. On ji pohladí po vlasech. Můžeš jít, řekne laskavě. Při dalších setkáních kolem Běly krouží jako dravec. Nechce jí polekat. Ví, že její matka pije. A je si jistý, že to Bělu muselo poznamenat. Pravděpodobně je prostoduchá, když skoro nemluví. Možná by ani neměla přistoupit ke stolu páni. Bude stejně slabomyslná jako ti nešťastníci, které v Praze zavírají do ústavů. Mysl má určitě chatrnou jako pavučinku. Kdo ví, jestli vůbec chápe, co jí na katechezi vykládá. Opatrně se Běly dotýká, časí. Sevře rameno nebo jí špičkami prstů sklouzne po krku. Přitahuje ho. Chtěl by ji rozlousknout jako lasturu. Nemá se za co stydět, vždyť nedělá nic špatného. Jen by jí chtěl být na blízku tomu nevinnému dítěti. Konec konců je jeho povinností ji chránit a vést. Když 2 týdny před Běliným prvním svatým přijímáním zase zůstanou v místnosti sami, stěžka se spustí na kolena a s heknutím přidřepne k Bělině židli. Zdáš se mi neklidná, pronese. Děje se něco? Běla na něj zírá. Nejsi nemocná? Běla zavrtí hlavou a chce se zvednout, kněz ji však zatlačí zpět do židle. Jsi bledá, prohlásí starostlivě. Mohla bys omdlít, musím si poslechnout tvoje srdce. K bytě ji přitiskne hlavu na prsa a zafuní. Běla chvilku civí na pěšinku v jeho vlasech. V zápětí se skloní a zakousne se mu do ucha. Zaslechne, jak praská chrupavka a na jazyk jí vytryskne krev. Farář vyjekne a zmítá sebou jako ryba vytažená na břeh. Snaží se ji od sebe odstrčit, jenomže Běla má sílu. Od malička tahá opilou Johanu do postele a zvedá ji z kuchyňské podlahy, takže faráře jen tak nepustí. Dokonce trhne hlavou jako skutečná malá šelma a kněz zavije. Pust mě, zakvílí a hned na to jeho ucho povolí. Běla má najednou v zubech krvavý lalůček a zatímco ho rozžvíkaný pleve na zem, kněz s rukou přitisknutou k ráně hlasitě vyje. O 14 dní později v kostele má farář na uchu obvaz bambuli tak velkou, jako by mu tam rašila druhá hlava. V ruce drží paténu s hostiemi a k Běle se přibližuje s respektem. V prstech jí podává hosty a lehce se přitom chvěje. Skoro si ji nestrefí do úst a blesku rychle ruku stáhne, aby asi ze strachu, že by ho mohla kousnout ještě do prstů. Prý se mu na uchu udělal vřídek, poznamená Bělina babička cestou domů. Snad to není nic nakažlivého. Běla si z vlasů sundá květinový věneček, ještě půjdou k fotografovi, aby ji zvětšnil se zapálenou svíčkou a několika svatými obrázky, které dnes dostala. Po týdnu si v ateliéru na náměstí fotografii vyzvednou. Běla se na obrázku usmívá a maličko cení zoubky, jako lasička, zhodnotí pobaveně Božena a zamíří s Bělou do cukrárny. Zmrzlina chutná mnohem lépe než farářovo ucho. V 10 letech vezme babička Bělu poprvé k porodu. Dítě je přetočené, sdělí,
když za svítání spěchají spícími uličkami města. Mohla by se udusit. Chci, abys mi s tím pomohla. Jak? Ukážu ti to. Manželka úleckého pošmistra naříká v posteli, ještě nikdy nerodila a polekaně se běleny babičky vyptává, co přesně má dělat, jako kdyby potřebovala vyřešit složitou hádanku. Babička s Bělou si roztokem jódu vytrhnou ruce. Pak si Božena dřepne k vyděšené ženě a položí dlaně na břicho. Gestem přivolá Bělu a vysvětlí jí, jak si uvnitř rodící ženy počínat. Potřebuješ nahmatat nohy a krk dítěte, řekne. Ten je nejdůležitější, osáž. Nesmí kolem něj být omotaná pupeční šňůra. Kdyby náhodou byla, strčíš pod ní prsty a uvolníš ji. Víc po tobě nechci. Běla se snaží zapamatovat si každé slovo. Babička jemně navede Bělinu ruku mezi ženina stehna. Běla se na vteřinu zarazí, nadechne se a potom se ostýchavě pustí dál do tmavé a vlhké hloubky. Překonává měkké, nateklé záhyby. Hlavu si položí na ženino vyklenuté břicho. Během chvilky najde všechno, o čem babička mluvila. Nožičky skřížené přes sebe, bříško, ze kterého vede silné vlákno pupečníku a krk. Díky bohu volný. Ploty drobný a Běla jemně osahává jeho nos, rty a mokré slepené vlásky. Zachytí babičin zvědavý pohled a kývne na ní. Božena se zatváří spokojeně a Bělu vystřídá. Pošmistrová vyjekne a na břiše se jí udělá hrbol. Žena začne tlačit a Boženě stačí 4 jemné pohyby, aby děťátko, otočené nohama napřed, vyprostila ven. Stvoření, které se Běla dotýkala ve tmě, najednou pláče babičce v náručí. Dejte si to. Stojí to za to.